Zdravím všechny pařny, tady je Michal Nebudas, tady vítejte u dalšího dílu ze Savior mod Isaaca, speciálního modu na Isaaca, nebo ne, speciálního prostě modu na Isaaca. A minule jsme hráli za Noema, pokud se nemýlím, takže dneska je čas zkusit Mary, Virgin Birth. Tak to nevím přesně, co to je za item, ale asi se budeme muset nechat překvapit. Vypadá, že máme dost damage, tři čárky damage. Máme, co to je, Virgo, Scorpio, možná Scorpio, ale to by jsme měli zelený slzy. Asi je to spíš Virgo, já nevím, ale mám zvyk, která spawnuje pavouky. Občas, když vystřelíme, asi pořád ty znamení Zodiaka nepamatuju. Ha, víte, teď jsme ho spawnili a pavouci dávají 2,5 násobek damage toho, co dáváme my, jsou sebevražední, což je docela fajn. Hned v prvním pokoji máme Envy, což je zajímavý, nicméně tohle bude pravděpodobně, je to takovej Judas, dalo by se říct, bych typoval bez Book of Belial, jo, že to není Eve, ani to není Maggie, ale je to Judas, máme jenom jeden život. A máme, typoval bych 1,5 damage násobitel na postavě. Takže jsme pravděpodobně Judas, ale jsme Mary. Tak jsem na to zvědavý, jak nám to za ní půjde. A snad zjistíme, co je to za znamení Zodiaka. Víte co, nejlepší bude se na to rovnou podívat, abych to tady neskoumal. Scorpio to není, je to Virgo, jo, tak jsem měl pravdu. Protože Scorpio i Virgo jsou obě dvě ve tvaru M-ka, že jo. Nicméně, mají tam takovej jiný ocásek, dalo by se říct. A máme šanci, Virgo nám dává šanci na to, že jsme, jak se tomu říká, že budeme nesmrtelný. Tak. A taky nám dá PhD efekt, což je dobrý. Je to takovej keltický kříž s bonusem, že pilulky budou vždycky, nechoď ke mně, ten mě zabil na jednu ránu, že pilulky budou vždycky dobrý nebo neutrální, což je docela fajn, si myslím. Takže je to i takovej trošku jakože Kane úplně v původním Isaacovi, protože ten začínal s Lucky Foot a Lucky Foot dřív znamenala, že máte vždycky dobrý nebo neutrální pilulky. Myslím, že můžeme mít maximálně 5 pavouků na obrazovce, pokud se nemýlím, tak jich tady pár zkusíme spawnout mezi tím, co budu se střelovat hovínka. Jo, vypadá to tak, že jich máme 5 a že se jich víc už nespawnuje. Takže to je fajn. Tak vlastně i ten Savior mod můžete hrát se mnou, že si dáte seed a budete hrát. Myslím, že v popisu videa máte odkaz, kde si ten mod stáhnout, nebo jakýkoliv mod na Isaaca. Takže neváhejte a koukněte se tam. Tady to bude extrémně otravný, ale nedá se nic dělat. Já si tady budu aspoň mezi tím spawnovat pavouky. Tak, aha, to se mi povedlo. Zase budeme muset počkat, než tenhle vyběhne ven. Tak, pak do něj naběhne nějaký pavouk a zabije ho. Paráda, to šlo dobře. A tu pilku bych chtěl. Ale prayer card. No, pardon, mě to zaskočilo. Co vletělo do pusy přímo. Prayer card jaký fajn, vám dá vždycky bílý srdíčko na každý nabití. A když to bílý srdíčko donesete do druhého patra, tak se to promění v HP upgrade. Takže aspoň další patro budeme začínat se dvěma životama. Což je samozřejmě vždycky fajn. Tak, mi se nechce šlapat na ty bodáky, na ty bodáky se mi 100% nechce šlapat. Na ty čudlíky. Aby mi to zbytečně nespawnilo víc nepřátel, než na který jsem připravený. Wow! Tak to je hodně dobrý. To se mi líbí. Já si vemu i ty 3 centy uprostřed. Tak, jsem nějaký pomalej mi přijde. A rád bych si taky spawnul pár pavoučků předtím, než půjdeme na bose. Aspoň 2 nebo 3, což můžeme udělat potom. Teda mezi tím, co půjdeme do obchodu samozřejmě. Potřeboval bych taky bombu. Docela akutně. Dobrá, tu baterku si vezmeme pod, i když na tom nezáleží. Vlastně to si můžeme vzít teďka i potom.
To je úplně jedno. No, vlastně to není jedno. Já použiju tohle. Tak, vemu si baterku. Použiju tohle z toho. Tak, vemu si tady tu baterku. A potom to použiju ještě jednou. Haha. A PhD nám dá Balls of Steel, což je paráda. Já si vemu i tu jednu bombu. Technology 2 tam nechám, Technology 2 nemám rád. Takže to se mi nelíbí, to tam necháme. Jako stříleli bychom vedle našich slz. I can see forever, ok. A paralysis, tak to je neutrální, to není tak hrozný. Vedle našich slz bychom ještě stříleli laser, jo. Jenže za cenu toho, že by nám to snížilo o 10% damage. Což se mi ani trošku nelíbí. Takže já si to nevezmu. Tak, už jsem se rozhodnul a nikdo mi to nevyvrátí. K tamhle těm plamínkům se nedostaneme, to je jasný, s tím jsem se smířil, nebo ne k těm plamínkům, ale nedostaneme se k těm... to jsou všechno dobrý karty. Já nevím, jestli World nebo Emperor. Asi si necháme spíš Emperora, bych to tak viděl. To nás teleportuje k bossovi. Úplně zadarmo ve chvíli, kdy budeme potřebovat. Důležitý je, aby pavouci trefili toho blbýho Duke of Lies a netrefovali všechny věci okolo. A pak ten fight dopadne tak jednoduše, jak dopadnul. To se mi opravdu líbilo. A tenhle, ty plamínky, které jsou šampionský, jsou dost zvláštní. Já totiž nevím, jestli některý střílej nebo nestřílej nebo co dělají, takže si musím radši držet odstup od nich. Tak, Ace of Spades, větší šance na drop karet různých, Chariot. 48 hour energy. Sakra, škoda, že jsem nepoužil tu prayer card ještě. No, to nevadí, uděláme tady to. Vememe si tohle z toho. Vememe si Emperor. Tu jednu bombu si nechám do dalšího patra. A půjdeme dál. Tak, se třema životama. Což je docela pěkný. Vzhledem k tomu, že je to teprve druhý patro a my jsme začínali s jedním. A ještě i s dvěma modrýma srdíčkama. To je... docela úžasný začátek. Jako opravdu, jelikož náš největší problém byl, že jsme měli málo životů, měli jsme spousta damage a relativně dobrý itemy. Jediný, v čem byl náš problém, je, že jsme měli málo životů, ale to jsme úplně, jak to říct, zrušili ten problém. Já tomu neodolám, já se vím, když ho tady mám takhle zadarmo. To přece nelze odolat. Tak, já jsem si vzal tu Burn Penny, abych z toho získal nějaký bomby. A teď si necháme Ace of Spades a tady už nic není. A já jsem hrozně pomalej. Tak, když tak se vrátíme pro Burn Penny ještě. Mám i nůž, samozřejmě super záležitost, super věc. Koukám, že máme i velkou range, hodně velkou, což je parádní. Double shot myslím, že nemá žádný vliv na mámin nůž. Ale víte co? Vememe si ho a podíváme se, jestli tomu je tak jenom v mých myšlenkách, nebo jestli tomu také i doopravdy. Jo. Teď mě trošku mrzí, že jsme si vzali ten mámin nůž teda. Protože double shot bych možná měl radši. Jako takovou sranda věc. Ale to nevadí. Máme nůž. Přece jenom jedeme na výhru. Ještě tenhle mod úplně neznám. Úplně si na něm nevěřím. A navíc ty patra, který tam potom jsou, myslím, že v minulém díle jste si všimli, ten plný pokoj těch Envy, že to byla docela šílená záležitost. Takže já myslím, že za ten nůž budu ještě rád. Tyr za Pashot Speed je taky dobrý. Samozřejmě si máme pack, což je damage up, 2 modrý srdce a ještě tears up. A vememe si i hive mind. Teďka pavouci nedávají 2,5 násobek damage, ale 5 násobek damage. A koukám, že jich můžeme mít ještě daleko víc. Wow. No, hive mind dělá to, že vaši pavouci a mouchy dávají 2 násobek damage, co by dávali normálně. A koukám, že jich je i víc. Což je hodně slušný. No, teďka naprosto instantně všechno zabijeme. Bo jako to není úplně pravda, že my zase tak jako velký damage nemáme, když se na to podíváte, jo. 3 čárky,
To jako není nic moc. Třeba z tohohle dostaneme HP up. Hop. Vzhledem k tomu, že jsme nesmrtelný. A na té Virgo docela taky dobrý. A dostali jsme z toho HP up. Paráda. Tak je to speed upgrade. Ale speed upgrade to bude až potom teprve, co dostaneme z nějakého dalšího itemu, nebo třeba pilulky efekt, který nám ovlivní rychlost. Jo? Zatím, tak se podíváme, co tady je. Dobrá, to nebylo tak hrozný. Jo, to je celý patro. Aha, tak to je hrozný. Zatím ten efekt speed upgradeu nemáme. Tak. Jediný, co jde pěkně blbě s nožem dělat, je posouvat bomby. To už je věc, kterou jsem dávno zjistil. Algis je resistance, ok, já si radši nechám Emperora. A uděláme tohle, použijeme tady to. Půjdeme do toho obchodu, tak. A jo, půjdeme do obchodu, jsem řekl, nejsem, tady už jsme byli. A podíváme se, já vím, že je to tmavý na chvilku, ale to na chvilku to přežijete, ne, na ten moment, co vylezeme do dalšího patra. Tady, co jsem tady chtěl, určitě si tady mám baterku, tak já jsem chtěl i tu pilku, to je paralysis, tak to jsem evidentně nechtěl. Ale chtěl jsem i modrý srdíčko, takže 3 centy pojďte. Yes, děkuju, to je dokonce víc než 3 centy, klíčů máme dost, takže všechno je v pohodě a můžeme jít dál do dalšího patra. S dalším životem navíc. To je opravdu fajn. S máminým nožem taky, když ho máte, tak se všechny ty pavouci naspawnujou instantně vždycky. Akorát vám stačí držet šipku jakože na nabíjení. To je další paralysis. Tak to nechci. Což je opravdu super. Myslím, že to tak funguje s hodně jakože nabíjecíma itemama, jo? Jakože nabíjete brimstone a podobné věci. A všichni ty pavouci se spawnou daleko rychlejc, než by se spawnili, kdyby jsme měli jenom normální střely. Takže i z toho důvodu byl mámin nůž velice prudentní rozhodnutí, co se týče braní nebo nebraní. Rozhodně toho nelituju. Tak, co máme tady? Tohle rozhodně nechci. I když zajímalo mě, jestli když si to vemu, tak ne. Tady ten pokoj ani nemáte šanci odstartovat. Co to je za challenge room, když v něm ani nemůžete bojovat, i kdybyste chtěli. To je opravdu divný, trošku nějaká chyba v Matrixu. A tak nevadí, já nutně žádný nabíjení věcí nepotřebuju, takže mi úplně nevadí. Jako kdybych potřeboval jedno nabití D6, jo, protože potřebuju rerollnout Devil Room, který by byl naprosto esenciální třeba v získávání Guppyho, tak bych byl docela naštvaný, že to nejde. Nicméně takhle, vzhledem k tomu, že to nepotřebujeme, tak mi to úplně za tolik nevadí. Monkey Spot taky nechci. Monkey Spot, když máte málo životu, nebo takový, když máte půlku červeného srdíčka, po případě jedno modrý nebo černý srdíčko, tak vedle vás na zem dropne černý srdíčko. Ale funguje to asi jenom 5x, nebo něco podobného, a pak se ten trinket sám zničí. Takže si na to dávejte pozor. Jako, já tady nic moc nepotřebuju, abych se přiznal. Teď jsem dostal damage teda. A to se najít dělat. OK, vezmeme si to Scorpio. Už máme oba, Virgo i Scorpio. A vezmeme si Demon Baby. Tady to mimochodem, ten Hive Mind, není jako, že by vaši familiéři dávali dvojnásobek damage, jo? To je zase BFF. Takže na to pozor. I když většinou, když si to lidi pletou, tak si to pletou z toho směru, jako že máš BFF, to znamená, že tvoji familiéři dávají o 100% víc damage. Než spíš z toho směru, jako že teda máš BFF, takže mouchy a pavouci dávají dvojnásobek damage, co by dávali normálně. Spíš takhle si to lidi pletou, tímhle směrem, než že by si řekli ty máš Hive Mind, to znamená, že tvoji familiéři dávají víc damage. Snad jste to pochopili a snad jste se z toho poučili, pokud jste si mysleli, že to funguje těma směrama, kterýma jste si mysleli, že to funguje.
Dinky Duke, ten je hrozně roztomilej a navíc je to Rotten Baby v podstatě, jo, akorát má jiný skin, strašně pěkný teda. Opravdu vypadá dobře a střílí mouchy, který samozřejmě dávají 4násobek damage, co dáváme my. Ne dvojnásobek, jelikož máme Hive Mind, takže úplně super item. Hive Mind je vážně naprosto skvělá věc, tak bych měl rozbít tady to. Protože samozřejmě máme Virgo, takže všechny pilky jsou dobrý nebo neutrální. A je to Lemon Party. To teda nevím, jestli chci místo Emperora. Spíš asi teda rozhodně ne. Mám si tady něco vzít. Já si vemu tady to jedno modrý srdíčko. Ještě pilulku chci ale. Na to jsem úplně zapomněl. No to bylo jen tak. Jen 2 centy. A je to speed up. Speed up mi nevadí, speed up je fajn. A navíc, když jsme teďka dostali ten speed up z té pilulky, tak se nám aktivoval speed upgrade i z bloodbagu. Takže máme ještě o něco větší rychlost, než bychom měli jenom z té jedné pilulky. Což je fajn, mě rychlost nevadí. Já mám rychlost rád, když nepotřebuji dělat žádný precizní pohyby s orbitálníma ochráncema, který stejně žádný nemáme, tak mi extrémně velká rychlost dokonce spíš vyhovuje, než že by mi vadila. Stars karta, speed up, bombs are key, to jsem přímo nechtěl, ale máme Stars kartu. Takže se teleportujeme sem a vezmeme si Bloodlust. Bloodlust je fajn. To je item, který mám rád. Když dostanete damage, tak se vám damage zvýší. A funguje to takhle skrz celý patro a až vlezete do nového patra, tak se vaše damage zase resetuje na původní úroveň. Je to item, se kterým začíná Samson. Two of Hearts, to by mohlo být dobrý. Kdyby na tomhle patře byl Arcade, tak bychom mohli získat strašně moc damage. Wheel of Fortune. To nechci. Mimochodem to, že dostáváme tady všude ty karty, tak to je zásluhou Ace of Spades. Takže já si možná vemu Liberty Cap. Jo. Radši, protože už máme karet opravdu víc než dost. A Liberty Cap má šanci, že vám dá efekt kompasu, když vlezete do nového pokoje. A taky, já nevím, jestli tu první kartu chci použít, no ještě jednu ji použijeme. A taky vám občas dá efekt od Mushroom Thin nebo od Mushroom Thick. Jo, spolu se všema efektama, který ty houbičky normálně mají, takže v případě úzký nebo malinký houby je to zrychlení a zvětšený fire rate a snížená damage a v případě thick mushroom je to zpomalení a o něco zvýšená damage. Nedávám to, ale nedávám to ten život navíc, co normálně tlustá houba dává, což je docela pochopitelný samozřejmě, protože se počítá s tím, že ten efekt dostanete víckrát za jeden rán a mohli byste si takhle docela slušně nabrat jenom cestováním z jednoho pokoje do druhého nekonečný život, nebo ne, nekonečný životy samozřejmě, ale maximální počet životů. A to by asi nebyla pro nikoho zábava. Dobrá, víte co, já se tady radši nechám toho Emperora, tak. A já moc nevím, kam jí tady jsem byl, tady jsem nebyl, já ti dám dva klíče, jo. A pak tě vybouchnu. Jenom aby si s tím počítal. Protože my, když ho vybouchnu, bonus si ho má použil teďka. Ztratím jenom polovinu srdíčka, takže to není tak hrozný. Když ho vybouchnu, tak mi to zvýší šanci na Devil Room. Docela vodost, do nějakých 30%. A vzhledem k tomu, že jsme ho viděli na minulém patře, ten Devil Room, tak teďka máme sníženou šanci. To znamená, že vybouchnout ho je daleko chytřejší, než mu dávat svoje těžce vydřený penízky. Tak, a samozřejmě, ta Bloodlust, nebo Bloodlust, nebo jak se to jmenuje, jak nám zvýší damage, tak zvýší damage i našich much a pavouků. Takže máme naprosto úžasný synergie dneska, což se mi opravdu líbí. Tady jsme už byli někde, ne, tímhle směrem, nebyli jsme tady se... Pokud se nemýlim, jo, tady jsme nebyli a tady je i boss. Ani nevím, jestli jsme byli v obchodě, nebo jsme v obchodě nebyli. Jo, tam teda v obchodě, v treasure roomu jsme byli, protože tam ten je hned tady vedle nás. A nevím, co jsme v něm dostali, Scorpion jsme v něm dostali?
Ne, Bloodlust, jasně. Bloodlust, tak jdem na bose. Dark One by neměl být zase tak obtížný s tolika pavoukama. To je rychlost a range up, což mi nevadí, já jsem rád rychlej. A tady to je... Tady to je Book of Sin, kterou si vemu jenom jen tak. Dobrá, to bylo docela fajn, si se o to srdíčko stejně přijdeme, až vlezeme do dalšího patra, ale to nevadí. Aspoň je vidět, že občas Isaac na nás i myslí. A že nám posílá nějaký věci, které by se nám mohly hodit. Tak já úplně nevím, jestli chci používat prayer card, protože problém v tom mít plný červený život je ten, že potom je strašně jednoduchý dostat damage do červených srdcí a tudíž si zkazit šanci na Devil Room, což já bych rozhodně nechtěl. Takže proto jsem trošku opatrný s tím používáním té prayer karty. Jako eventuálně se na maximální červený životy dostaneme, jo. To asi, o tom není žádný pochyb, protože už takhle jich máme hodně, ale zatím jí dáme k ledu prayer card na chvíli. Ani nevím, na kterém jsem patře, je to Depths 2 nebo Necropolis 2? Depths 1. Takže budeme moc využít ještě služeb toho Demon Judgmenta. Což je fajn. Tak a do té doby stejně nemá cenu používat prayer card, protože bychom stejně o ty životy přišli. I když, já nevím, víte co, použijeme ji a uvidíme. Tak, protože taky se může stát, že tady bude ještě dostatek pokojů na to, abychom si ji nabili znova. Oni prostě umírají kolem mě. Já ani nemusím nic dělat, jo. Určitě tady bude dostatek pokojů, abychom si ji nabili znova. A aspoň budeme mít víc životů na toho Demon Judgmenta. Jako dokud mám tak nějaký... tři modrý lomeno černý srdíčka, tak je to pořád pohodě. Dokonce jsme tam chvilku měli efekt kompasu, jak jste si mohli všimnout, ale já jsem jeho služeb nějak vůbec nevyužil. Což mě teďka trošku mrzí. I can see forever, další. Dobrá. A šílit slzy. Dobrá, jdem se podívat, co dělají s máminým nožem. Shielded slzy, taky se podívám teda, co je v té modré skále. Tak, modrý srdíčka, to dává smysl. A podíváme se, co dělá. Já myslím, že jako by pořád mohli normálně blokovat nepřátelský slzy, ne? Pojď, zabij ho, moucho. Uvidíme. Já tady rovnou použiju i tady tu další baterku. Tak. Kdyby náhodou tady byla v obchodě totiž další baterka, tak rovnou získáme život. A samozřejmě, že tady je. A je tady Sharp Luck, v tuhle chvíli opravdu nepotřebuje. Je tady $3 bill, která nám dá náhodný efekt na slzy, což může být cokoliv. Může to být number one, může to být Spoonbender. Vidíte, jaká máme zrovna number one. Takže máme jako rychlej fire rate, ale zase naše range je naprosto hrozná. A máme to znova, což jako zrovna number one v této kombinaci není úplně ideální, ale třeba Spoonbender. Ten by mohl být docela dobrý. To všechno poznáme podle toho, jakou barvu bude mít náš nůž. Samozřejmě, když bude fialový, tak víme, že je to Spoonbender. Dead Sea Scrolls, OK. Vidíte? Bylo to kamikázi. Ach. Taky jste si mohli všimnout, že můj reflex, když vemu Dead Sea Scrolls, je automaticky ho použít v tu chvíli, kdy běžím do zdi, jo. Protože v původním Isaacovi, když jste měli kamikazi, jako ten item, a běželi jste s ním do zdi a použili jste ho, jo. Aktivně jste prostě drželi šipku a běželi s ním do zdi a použili ho v tu chvíli, tak vám to nedalo damage. A Dead Sea Scrolls samozřejmě vám dá nějaký efekt náhodného spacebar itemu. A taky vám občas může dát samozřejmě kamikazi efekt, což se stalo teďka. Což vám dá damage, když to použijete. Nicméně, když běžíte do zdi, tak je to anulovaný. Původním Isaacovi. Tady v tom už to tak není.
Takže já jsem zase vzal Dead Sea Scrolls a automaticky jsem s tím běžel do zdi samozřejmě, kdyby to byl kamikázi, abych se vyhnul damage. A byl to kamikázi, ale damage jsem se nevyhnul samozřejmě, protože tady to takhle nefunguje. Máme i mapu teďka, což je fajn. Co je tohle? Algis. Další resistance, to s Virgem moc nepotřebujeme. Já to takhle celý oběhnu, protože se mi nechce procházet tím velkým... Fuck. Dobrá, nevadí, teď už se ho můžeme rovnou zahrát. Nedá se nic dělat. Třeba nám dá aspoň něco dobrýho. Tak už jsme si jako snížili šanci na Devil Room, ale to se nedá nic dělat. Každopádně, Growth Hormones je Damage Up a Speed Up. My jsme úplně nehorázně rychlí teďka. A máme taky dobrou damage. Což je fajn. Dobrá, nevadí. Do dalšího patra si dáme poslední HP up na nějakou dobu. Koukám, že máme i double trouble bosse. Což znamená, že tam budou nějaký dva hnusáci. Uvidíme. Jestli apokalypsy? Ne. Dvakrát Dark One. Proti němu už jsem dneska jednou proti jednomu z nich bojoval. A dopadlo to úplně stejně, jo? Vidíte. Vo Devil Room jsem přišel, protože jsem omylem naběh do démonického žebráka. I když jsem vybouchnul tam toho normálního žebráka. I can see forever. Bombs are keys. A luck up. Víte co, my toho Emperora nepotřebujeme, i když ten Balls of Steel taky nepotřebujeme, nepotřebujeme ještě méně než toho Emperora pravděpodobně. Tak jdeme dál, na tom nezáleží, to nevadí. A jako Emperor je, že se můžeme nateleportovat k bossovi, což je fajn. A já jsem tam položil bombu z nějakého důvodu, vůbec nevím proč. Ale my jako nepotřebujeme přeskakovat žádný bosse, samozřejmě, protože jsme tak silný, že si spíš radši zabojujeme, teda bosse, nějaký patra přeskakovat. Takže až se dostanu, i když... Já jsem sebral tu Balls of Steel, omylem. Fuck, já jsem si totiž teďka uvědomil, že to poslední patro určitě přeskočit chceme. Protože to je to nejhorší. No, aspoň to bude zábavný, že jo? Když nic jinýho. A já jsem ji omylem sebral. Sakra, to jsem si ještě říkal, nebo ještě jsem vám to i říkal, že si... No, pojď, vybouchni tu modrou skálu, prosím. Dobrá, já nejdřív zabiju tady ty. Pak se podíváme, co je v té modré skále. On to na ní nedošáhlo. No, nakonec to zabila ta moucha. OK, nekonečno klíčů znamená, že se sem určitě kouknu. Nicméně půjdu zase pryč. Tak. Yes. A doplníme polovinu toho jednoho, i když nevím proč. Mapa vám samozřejmě ukáže půdory z patra, což vám v 90... naváděný nůž. V 99% případů ukáže přímou cestu za bosem. Pojď, vybouchni u tohohle. Tak, což je relativně dobrý a fajn. Já třeba vím, že boss je tamhle vpravo teďka. Jo? A jako je to jediná cesta kam jít, zase na druhou stranu, ale nemusel bych jít tam do té levý větve. Kdybych nechtěl. No, ale já jsem chtěl, že na těchto patrech se ještě vyplatí prozkoumávat všechno. Vezmeme si plop, jo, což je píprovo oko, který bude takhle jezdit po pokoji a občas když se mu jako to bude líbit, tak dá někomu damage. Nicméně nemáme BFF, takže nedává dvojnásobek damage. Jako Peeper's Eye, teda Peeper Eye, plop, jak se to jmenuje, to je asi jedno. Dává docela slušný čočky, když máte BFF. Viděli jsme, jak to funguje dobře v jednom z challenge runů, který jsme hráli v God modu, myslím, že se jmenoval. Jako je fakt, že tam jsme těch očí měli asi 8 na obrazovce, jo. A nemohli jsme útočit ničím jiným. Nicméně fungovalo to relativně dobře. A BFF tomu rozhodně pomohl. Small rock! Já chci small rock, sakra. Aspoň jednou. No nic. Jdeme zabít mámu. Tak uvidíme, jak se jí to bude líbit. Jako, moc se jí to nelíbilo. Minule jsme měli negativ, ne? Podíváme se sem. Já myslím, že jsme se ještě nepodívali na Isaaca, nebo Blue Baby, nebo ty ekvivalenty, který tam jsou. Každopádně, ale, co udělám? Dark Bama rozhodně nechci. Ale,
Vzhledem k tomu, že si to šineme docela dobrou rychlostí, tak tady vyhodím prayer card. Vemu si forget me now a tohle patro si zopakujem, ne? Já tomu nikdy nedokážu udělat. Když vidím forget me now, tak musím automaticky opakovat patra. Prostě jinak to nefunguje. Bohužel máme tady tohle. Jo, to bude úplně to samý. Vidíte, tenhle pokoj byl úplně totožný jako tamten. Tak je tady démonický ten. Nicméně... ha, to je dobrý, protože ty... tady ty se nepočítaj, jakože dostáváte damage. Ale ten démonický se tak počítá. Každopádně nám na tom nezáleží, protože my jsme byli v tu chvíli nesmrtelní. Když jsme ho použili. To je docela dost dobrý. Takže si máme virus. Na kontakt budete dávat damage nepřátelům. Docela slušnej, takovej jedovatej. A taky vás to zpomalí o něco. Další HP up, proč ne? Vyplejtovali jsme ho na tu forget me now. Takže mi to nevadí. Tak, já se bojím, že budeme mít málo životů. Dobrá, ale nakonec to nebylo zase tak horký s těma málo životama. A máme IV bag. Tak já si tě zahraju trošku. Jenom až se mi vyplatíš, po případě do 4 klíčů. Dobrá. No tohle se nevyplatilo, protože to vzít nemůžeme. A dobrá, tak ty si zasloužíš výbuch. Aspoň nám to zvýší šanci na Devil Room. A ještě nám to vrátí jeden klíč. Tak jo. To je fajn. Jako nevím, kolik mám životů. Což je asi tak můj jediný problém. Dobrá, já udělám takhle, já tomu uteču. To bylo docela chytrý. Pojďte mouchy. Nevím, kde jsem sebral tolik much. Pravděpodobně z nějaký... jo, tam z té černé truhly? Co mi dal ten žebrák? Já nevím, já tady mám tolik věcí kolem sebe. Ve smyslu jako tolik much, pavouků a podobných, že se v tom začínám pomalu ztrácet. Jo, já jsem vlastně měl vědět, že tam bude ta bomba v tom. OK, nevadí. Monster manual a telepathy, to je asi lepší než IV bag v tuhle chvíli. Taky samozřejmě si můžete říkat, jak to, že máš kompas, teď kompas nemáš. No jo, a když máte mapu a máte Liberty Cap, tak ve chvíli, kdy zafunguje Liberty Cap efektem kompasu, tak se vám ta mapa doplní už na pořád. Což je dobrý. V podstatě je to jako jo, už jsem to na té mapě jednou viděl, už jsem si to tam nakreslil, tak teďka to tam už bude vidět pořád. Což mi přijde jako dobrá věc. Takhle to funguje úplně i v normální majzakovi, takže... Oh, fuck. Mě to na něj vtáhlo. To nebyla moje chyba. Jako laser s nožem nic nedělá. Takže si ho jako můžu vzít, ale opravdu nic nám to neudělá. Tak, nebude to žádný zhoršení ani zlepšení. Možná budeme mít o něco větší fire rate, ale to je asi tak jediná věc. Tak jo, já vždycky rád používám Forget Me Now, protože potom to máte, že jo, jakože v podstatě jste se vrátili v čase. A máte šanci napravit svoje chyby. Aspoň částečně teda. Hop. Já jsem teda je moc nenapravil, protože ačkoliv jsem věděl, co mě čeká v jednotlivých pokojích, jako třeba tam ta bomba u té modré skály, tak jsem stejně pořád tu bombu použil na tu modrou skálu. Takže jako pro mě to nefunguje úplně přesně, ale pro ostatní, kteří na to dávají víc pozor, pro ty to rozhodně může být užitečný. Ono to patro samozřejmě není úplně 100% to samý, jo. Ale ty pokoje, které stejný jsou, tak jsou dost stejný a fungují stejně. Tak už si věřím trošku víc s našima životama. Taky máme strength kartu, což je takový efekt magic mushroom na jeden pokoj. 1,5 damage násobitel, přidávám to život. Všechny takové parádní věci. Já vůbec nevím, co ty pilulky jsou, protože jsme jich sebrali tolik za ten run, že si to vážně nepamatuju. A dobrá. Strength karta je pravděpodobně úplně nejlepší. Tak, já jenom teďka
Teďka už se snažím lovit nějaký Crufthorn, kdyby jako náhodou se nám tady hodlal objevit. Ale Liberty Cap je fajn, s tou jsem spokojený a tu si klidně nechám. Dobrá, jdeme zabít dnes již po druhé mámu. A můžeme si vlastně vzít jak Polaroid, tak negativ. A máme oba. To je docela dobrý, jestli to tam nevidíte, protože už máme tolik itemů, že tam nejsou vidět. To nevím, proč to neopravili taky v Rebirthu. Abyste tam mohli vidět všechny itemy. Nebo aspoň nějak mezi tím scrollovat. Nebo něco takového. Nevím, proč to neudělali. Každopádně tady je docela složitý, kde může být boss. Jelikož to je Excel, tak musí být dva pokoje za sebou. Takže to může být buď to nad náma, nebo vpravo nahoře od nás. Nikde jinde to být nemůže. Tak půjdeme nad nás. Tak já myslím, že jsme na minulém patře dostali damage do černých srdcí. Proto jsme tam nedostali Devil Room, takže dneska nechám, dneska, teďka bychom ho dostat pravděpodobně měli. Takže tady ten boss není, jo, vidíte? Je tamhle, já to říkal, nicméně, ne, ta šance nebyla stejná vlastně, tady ta cesta byla delší. Já jsem to blbě vypočítal, takže bylo jasný, že boss bude tam, kde vlastně je, nebo oba bossové. Něco užitečného tady máme dole, jeden Curse Room, ten zase tak užitečný není, to mě nezajímá. Takže půjdeme rovnou sem. Pavouci se postarali o toho druhého. Já jsem se tam trošku zasek, takže je to jedině dobře. A wow, je tady spousta pinů, který kdyby jsme neměli, a taky jeden Skrillex vlastně. Kdyby jsme neměli nůž, tak by to bylo pravděpodobně pěkně otravný, ale takhle to zase tak hrozný nebylo. A já si experimental treatment nevemu. Tak, na posledních pár livestreamech jste mi vždycky řekli, ať si experimental treatment vemu. A ne, že by to dopadlo pro nás nějak úplně zázračně suprově. Takže teďka si ho nevemu. Tak, až zase na livestreamech si zahlasujeme. Já jsem nedostal, já jsem dostal totiž damage, co? Do černých srdcí, proto jsem nedostal devil. Nedá se nic dělat. Nemůžete ho mít vždycky. Tak, boss bude tamhle ten dvojitý pokoj, jako zase nic jinýho to být v podstatě nemůže, no fuck, pokud to nebude ten pokoj, teda to hned, hej, tady bych neměl dostávat žádný damage na tomhle pokoji, ale přece jenom jsem ho dostal. Což je blbý, taky bych měl pravděpodobně používat tu telepathy for dummies. Když už jí máme. A ona s tím nožem není úplně zase tak hrozná. The Stars, to je náhodný teleport jenom na takovýhle patrech. A tohle bomba to asi neotevře. Dobrá, nevadí. Jsem běžel moc rychle. A nestihl jsem jí tam položit. Hop. Tak já bych v podstatě se mohl jenom flákat v těch pokojích. A nechat za sebe všechnu práci odvíst svoje věrné pavouky a mouchy. Ok, ty si vybouchni, kde se ti zlíbí. Tak. Dobrý. Teď by to chtělo nějakou to. No, ani nevím, co bychom museli mít, aby nám všechny ty baterky byly k něčemu. Pravděpodobně asi nic. Žádná Book of Revelation, nic takového. To by nám k něčemu nebylo. Můžu získat nějaký modrý srdíčko tady. Takže to zkusím. Paráda. Bombs Arky nechci. Ale můžu si jakože, já ani nevím, kde tady bude ten pokoj, sakra, tady to zkusíme, to je možná moc vlevo, jo, to je moc vlevo, tak to zkusíme tady, no tady už jsem se trefil, jo, bylo to jenom o kousek moc vlevo, malej brimstone, ale to mi za to nestojí, za ten damage, který bych musel dostat, jelikož neumím lítat, jo, je to tady, tak jsme měli pravdu. A bude to něco asi, bude to něco nepříjemného. To je hnusný, ale není to úplně zas tak hnusný. Uvidíme až podle toho, podle těch paprsků. Ještě, že nešli zprava. To bych pravděpodobně, dostal damage. Ale stejně jsem damage dostal. Set sakramenská práce, hej! Přestaňte po mně střílet. Já vás nemám rád, já chci rychle pryč. Z
tohohle hnusného patra. Teď co nás čeká tady? Já si to úplně nepamatuju. 4 normální truhly? Jo, dobrý. 4 relativně normální truhly. Tady to nám rovnou odhalí celý patro. A dá nám to kartu nebo modrý srdíčko. Takže wow! Taková hrozně dlouhá cesta. To se mi vůbec nelíbí. Homing Bombs a Harlequin Baby. Fuck. Tady to bude asi nepříjemné. I když já nevím, třeba tady to patro zas tak hrozný není. Třeba je hrozný jenom Dark Room. Protože Dark Room je opravdu příšerný. Ten opravdu nemám rád. Třeba tady to není zas tak hrozný. Blank Card nám dovolí používat Strength kartu často. Což se nám bude hodit, jo, je to normálně čest, což se nám bude hodit na nějaký těžký pokoje. Jako tohle není zrovna jeden z nich, jo. Tady to zvládneme bez problému. A ještě dostaneme tady od Mushroom. Damage up, trošku nás to zpomalí, ale to zpomalení nám opravdu nevadí. Tak, víte, co bych taky mohl zkusit? Použít dvakrát Strength kartu. Což by nám jako mělo dát dva životy navíc, aspoň jako dvě srdíčka navíc, aspoň nějaký životy nám možná doplnit. Uvidíme, zkusíme to. A sakra, jsem dostal damage, jako moc nevím jak. Myslím, že mě něco trefilo slzou, protože určitě mě nic netrefilo ničím jiným. Tamhle je srdíčko, ale je poloviční. To nechci, já bych potřeboval ještě jedno. Protože když se dostaneme náhodou jenom na polovinu toho srdíčka, který bychom měli na konci, co dostaneme v podstatě nejvíc damage, co to dá, aniž bychom umřeli, tak budeme mít nesmrtelnost z Polaroidu na 5 sekund. A to by se nám mohlo hodit, protože 5 sekund s tímhle nožem nabíhat do nepřátel znamená docela dost bonusový damage. Spiderbite, OK. Tak, vypadá to, že tady to není zdaleka tak hrozný jako Dark Room, což mi samozřejmě vyhovuje. Já mám teda extrémně, z nějakého důvodu mám extrémně krátký nůž. Teda chvilkama jsem měl. Hop, tohle si chci vzít. A pak si chci vzít tohle. Nemáme moc životu a trošku se toho boss fightu bojím. Ale uvidíme. Ne, ne! Sakramentská práce. Dry Baby je super, to mi rozhodně nevadí. Dry Baby mám rád, bude blokovat slzy, můžeme se za něj schovat. Nebo jako blokovat slzy, on je v podstatě pojme ty slzy a občas, když ho ta slza trefí, tak spustí efekt Necronomiconu. Tak, což je dobrý, ale důležitý je, že se za něj můžete schovat, když si ho chytře nastavíte v nějakým pokoji. Protože já můžu takhle za ním jenom stát a slzy budou trefovat jeho nepřátelský. A orbitální ochránce, náš první Sacrificial Dagger, on je to i takový orbitální útočník teda. Hop, tak. A dobrá, tohle si vememe. Já myslím, že to zvládneme relativně bez problémů, ale chci se podívat, co je v těch truhlách ještě. Já tady na to nemám klíč, dobrá, teď už není mám klíč. Já jsem se ani nedíval a my jsme ho zabili. A to jsem si chtěl ještě rerollnout postavu na konci. Tak si ji ještě rerollneme, ne? Uvidíme, co se stane. Wow! Ještě jsem to neudělal. Broken Mirror, Triple Fetus in a Jar. A ještě s gilotinou. Tak tohle byl Savory Mod Run za Mary. Pokud se nemýlím, bylo to dobrý, fajn, bylo to zábavný, líbilo se mi to, ale asi budu spíš chodit do Dark Roomu, protože ty jsou takový víc challengeující. Nezapomeňte hodit like videu, jako obvykle, pokud se vám líbilo, i když třeba likey normálně nedávat, nebo tam koukejte šoupnout. Následujte mě na Twitchi, kde denně live streamuju, já kromě dvou dnů, samozřejmě někdy volno mít musíte. A já vám děkuji, že jste se dívali, uvidíme se příště, mějte se.